Posloucháte pořád s vámi v Praze s Lenkou Váhalovou, se mnou ve studiu Valerie Zavadská. A Valerie, abych začala dabingem, určitě si budeme povídat o divadle, budeme zvát na vaše představení, ale pro naše posluchače pojďme udělat trošku pořádek v tom dabingu, protože tam se někdy v roce 2014 něco událo, dabéři se vzbouřili, což bylo tehdy dobře. Jaký je stav teď? Nevím, jestli to mohu říct, ale tento pořad předtáčíme, tak v den, kdy předtáčíme, tak jsou to 4 roky a 2 dny, co 186, troufnu si říct, významných českých herců, kteří se velmi kvalitně věnují dabingu, protože nemám ráda označení daber, daberka, tak se po dlouhých přípravách, domluvách, nebudu říkat tahanicích, ale po dlouhých schůzkách, jednáních dohodli, že přestanou pracovat v dabingu za tak nevyhovujících finančních podmínek. Soukromá studia reagovala po svém, jak se dalo očekávat, že nás přestala obsazovat. Někteří to nesli velmi nelibě, někteří se z toho hroutili a někteří si řekli, aspoň já jsem mezi nimi, já si nenechám, je to krásné české slovo, ale jsme ve veřejnoprávním podniku, tak řeknu kakat na hlavu. Znáte to hezké české slovo? Každé slovo, které má R nebo K, tak vám uvolní všecku tu nahromaděnou zášť. Všichni víme. Posluchači si určitě domyslí. Protože by o tom dabingu by ta debata byla opravdu strašně dlouhá, tak si myslím, že je to zbytečné o tom mluvit. Nebyla to v žádném případě stávka, byla to snaha domluvit se na tom, že nebudeme pracovat za 18 korun 64 haléřů za jeden 50-minutový díl čistého pro nejmenovanou televizi, opravdu to mám spočítáno, kamarádka, inženýrka, ekonomka mi to spočítala a říkala, ty jsi blázen. Ty se nestydíš dělat svou kvalitní práci za takový směšný honorář. No já jsem si řekla, když nosiči pian mají svůj ceník, tak proč bychom nemohli mít my svůj ceník. Někde už dávno v 90. roce se stala veliká chyba, nebo udělali jsme velikou chybu, na rozdíl třeba od muzikantů, tak herci se nikdy nedají dohromady, když jde o peníze. Protože si každý hrabeme na svém písečku. Říkám to naprosto veřejně a je to pravda. A když o něco jde, tak se nedokážeme domluvit a nedokážeme si stát za svým. Vždycky se najde někde nějaký žluťák, který prostě tu stávku nebo vzpouru prostě pokazí. Nicméně po těch 4 letech a 2 dnech mám spočítáno, že jsem byla několikrát, tedy 4krát, pozvaná do soukromých televizí, není třeba jmenovat, protože si mě vyloženě výrobce nebo zadavatel vyžádal. První 2 roky pro mě byly smutné, protože jsem si říkala, 32 let dabuju o 106 a troufám si říct, že ne špatně a najednou Zavadská neexistuje a mnoho dalších. Tak uvidíme. Smutný příběh. Není to smutný příběh, existuje rozhlasový mikrofon, existuje mikrofon pro načítání audioknih, taky v různých soukromých studiích, nejenom v rozhlase. Existuje kamera a především existuje divadlo. Můj dnešní host Valerie Zavadská už se upřímně těší, až si budeme povídat o divadle. Já se, Valerie, taky těším, ale prostě musíte pochopit, že dabing je královská disciplína, že jste nadabovala spoustu krásných postav, takže jsme museli alespoň chvíli se tomu pověnovat. Výborně, děkuji moc. S tím, že kdybych nedělala divadlo, tak nemůžu dělat ani dabing. Takže pro mě královskou disciplínou zůstává určitě divadlo. Tak, a já začnu Parfémem v podezření. To je divadlo, to je představení, které jsem viděla v podstatě nedávno s vámi.
Mohla byste, pokud chceme posluchače nalákat, mohla byste říct si ve stručnosti, bez pointy, o čem to je? Ráda, ráda. Především musím předeslat, že se po dlouhé době na jevišti potkávám s dámami, s některými z nich jsem se nikdy v životě na jevišti nesetkala, i když jinde pracovně ano. Je nás pět sester, paní ředitelka divadla Radka Brzobohatého Romana Goščíková je nejmladší z nás sester, pak tam mám kolegyni Janu Švandovou, Simonu Postlerovou a Vandu Károli nebo Jitku Smutnou. Ty jsou alternované dámy, vyjmenovala jsem nás pět, ano. Ano, ano. No a protože je to francouzská detektivní komedie, tak nesmí chybět samozřejmě nějaký komisař a jeho v úvozovkách poskok. Takže komisaře, který má jinou orientaci, což možná naláká mnohé, stvárňuje Lukáš Burian, který se stal po odkoupení divadla Radka Brzobohatého uměleckým šéfem. Je to mladý kluk, no bude už mu 40, ale já pořád říkám, že je to mladý kluk, mohl by být mým synem, který je neuvěřitelně tvůrčí a schopný a akční. Mně se hrozně líbí, proto jsem byla ráda, když mě kdysi Romanka Goščíková přizvala ke spolupráci do divadla Různých jmen, které má přes 12 let. Vlastně zájezdové divadlo. Zájezdové divadlo, kde hrajeme pro studenty středních škol různé klasiky od Mariši, Bratrů Mrštíků přes Čapkovou Bílou nemoc až, já nevím, teď naskoušeli Petra a Lucii, Orwella a tak dále. Revizora jsme dělali. 84, ano, přesně tak. Takže tehdy jsem přijala velice ráda pozvání a když právě Lukáš Burian začal zkoušet Marišu, tak jsem si říkala, pro Krista Pána, jak mi toto klasické dílo budeme hrát pro studenty středních škol. Přijďte se někdy podívat, protože hrajeme i v divadle Radka Brzobohatého nejenom pro studenty dopoledne, ale i ve večerních hodinách. To je tak nádherně vymyšlený, udělaný představení. A ti mladí se na to dívají se zatajeným dechem. Opravdu, nelžu. Přijďte se někdy podívat, teď z hlavy neumím termín, kdy je nejbližší představení. Ale vraťme se k Parfému v podezření. To znamená, Lukáš Burian je vyšetřovatel a Lukáš Malínek mu dělá podržtašku, se v takovém žargonu slušně říká. Takže přijďte se podívat nejenom na Parfém v podezření, ale i na další komedie, které se v divadle Radka Brzobohatého hrají. A já nesmím teda nezmínit, nebo nedovolím si nezmínit poslední veleúspěšnou premiéru, muzikál Freddy. Freddy. Také doporučuji. No běžte. Jestli máte rádi tuhle muziku, tak si užijete neskutečně. Teď se s Valerií Zavadskou přesuneme do divadla na Jezerce, tam představení paní Plukovníkova. Je, to jsem úplně zapomněla, když natáčíme dnes 3. května, tak mi dovolte popřát paní Bohdalové k jejím neuvěřitelným narozeninám, ale všecko nejlepší. A my obě dvě velmi dobře víme, zdraví především. Já jsem se někde vyjádřila v nějakém rozhovoru, že se opičím po paní Jiřince, protože ta sebou flákla ze schodu někde před měsícem a já před 14 dny, ale nedej bože, ať se nám to opakuje. Prostě ať jsme zdravé a opravdu přeju všechno nej. V toto představení hrajeme už 10. sezónu 20. prosince 2018, to bude 10 let od premiéry a já do dneška se skláním a obdivuju kumšt profesionalitu paní Bohdalové. Ať se o ní říká, co chce, kdo chce. Ono je velice jednoduché někoho odsoudit, smést ze stolu a říct, Ježíšmarja, ta je taková maková. Ale zkuste dokázat to, co ten člověk, kterého odsuzujete. Mně napadá, jestli třeba jste přečetla, jak se udržuje Jiřina v kondici, co jí dodává sílu na každé to představení.
To si myslím, že má v genech, jak vždycky před představením povídá na střídačce, sedíme, dáváme si kafíčko, cigárko a čekáme na začátek představení, tak zničiší ta energie už prostě od přírody. Má to po rodičích, po prarodičích neuvěřitelná schopnost energie. A přiznávám, že my ostatní z ní čerpáme. Krademe jí tu energii. Možná, že jí taky trošičku dodáváme. Potom myslím si, že paní Jiřinka má tak hrozně ráda svou práci, že by si nedovolila ošidit cokoliv, ať už v divadle, před kamerou, před mikrofonem. Sice jsme v závěru divadelní sezóny, ale co čeká Valerii Zavadskou? Ať už ještě letos třeba už něco zkoušíte, anebo příští rok? Těšila jsem se, že 21. června v den 82. narozenin mého tatínka budu mít v Poděbradech s amatérským divadelním spolkem premiéru hry Radus a Mahulena, kde jsem dostala nabídku od pana režiséra Ládě Langra, starosty Poděbrad mimochodem, dlouholetého kamaráda, kolegu, novináře. Pedagoga. Ano, ano. Tak jsem dostala nabídku na postavu Runy, kterou kdysi stvárnila ve filmu paní Jaroslava Adamová. Tak jsem se trošku vyděsila. Říkám, ježišmarja, to budu muset hrozně zhubnout, viď? A Lála se rozesmala. Říkal, ne, podívej se na mě, já ti dělám partnera. Tak mě to uklidnilo. Ovšem, před asi 10 dny, ano, to bylo, když jsem spadla, v pátek mi to zavolal, tak povídá, je to smutné, ale Mahulena mi otěhotněla, takže odkládáme zkoušení na příští rok. Takže to je jedna taková pro mě smutná zpráva, ale na druhou stranu vlastně si odlehčím a budu mít i prázdniny trošičku volnější a už vymýšlím, jak to udělám doma, potřebuju vymalovat, na chalupě trošičku taky něco udělat, taková jako větší akce a k tomu potřebuje člověk energii a čas. Když pracuje, tak se mu moc nechce do těch domácích aktivit. Takže to snad o prázdninách zvládnu. No a jinak usilovně hledám, a nejsem sama, hledají i kamarádi a známí, hru pro 3, maximálně 5 lidí. A možná se bude něco rýsovat s Janou Švandovou, možná něco s Vendulkou Křížovou, možná něco s Klárou Šedovou, já nevím, to jsou jenom ženský. Určitě tam bude Lukáš Malínek, nechám se překvapit. Prostě herec, pokud nemá práci, tak si ji hledá. Já se přiznávám, já nejsem sama dobrým dramaturgem, sama pro sebe, takže rozhazuju sítě a prosím kolegy, kamarády, aby mi sehnali nějakou hru, která by se mi mohla líbit a kterou bych chtěla dělat. No a protože mě baví hrozně moc práce s Doležalovým kvartetem a nejenom s tímto hudebním tělesem, tak si uskutečňuji a plním své sny a vymýšlím si malé scénáře právě s poezií. Troška poezie nikoho nezabije. Mým dnešním hostem byla Valerie Zavadská. Ať se daří. Díky moc, že jste přišla. Já děkuju za pozvání a doufám, že se třeba za rok sejdeme a budeme si povídat, co se povedlo nebo nepovedlo. A mimochodem, kdybyste měla náhodou tip na nějakou zajímavou hru, jsem s tím.